To si myslíš jenom ty, že to potrvá, ale podívej, ten padák si myslí něco jiného. Ten už by letěl. To křídlo chce letět, hele. Já ti řeknu klidně. No, tak. A nebo když tak nahoře, ne? Tohle ten jde do levého průseku, když fouká zprava, to je zajímavá. Ty vole, teď to pouští ty, v tom nejhorším. Já bych letěl doleva, ne? Spíš. Já bych taky poslal doleva, když jako základní vítr je zleva. Možná byla trochu chyba, vole, tohle. A už na to přišel. A dokonce my jsme se o tom bavili, když co udělal blbě tam ten předchozí, že to poslal doprava. Tak ne. No půjde, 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 já to mám hezky. A do dolů. Ale to chcíplo. Třeba něco jako... Ne. Zabublá. Ale... Šel tak jako asi na konci intervalu. Taky mi to přišlo. No a kdy začínáš točit? To. V tomhle, kdy začneš točit? Máš koule na to otočit hned? No, když je tam místo. Cítím se. A cítím se tam na ten smrk. No teď bych to šel zkusit před ten kameňák ještě. Teda. Ale on bude přistávat. No. Před kameňák už se moc jako nedostane. Asi. A něco tam asi. Jep, kam mě nějak dává. Žádná sláva, ne? Ještě brzo. Já si taky počkám, tyho, ještě, jako nechce se mi teď poznovat. On je strašně, teď to, už to otoč, vole. Ježíš, on to proletěl, ty vole. Ty vole, ale hrozně to proletěl teďka. No to mělo otočit, to asi moc neotočil, tak půlkou otáčky vždycky. Ty vole, to byla chyba. No tam to bylo krásně. Ty vole, a teďka spláchnutíčko. No ještě spláchnutí taky stoupá. Zatím je stoupá. Jde o to, jestli je před tebou nebo za tebou. Ty vole, kam to letí? Hele. No už to, a už. No zase to proletělo. To je taková. Zase to proletělo. Tak už je před tím, nebo ne? To je strašně blbě, se mi to odhaduje, jestli už je před tím kopcem, nebo ne? Na hraně, no. Jako rozdíl, už jako ten. Letí asi do vesnice někam. Ty vole, netočí nic prostě. Nechápu. To napínavý. On asi letí do toho smržova. A takhle tam nedoletí, vole. Tak měl tam 2-3 příležitosti, vole, na toto zachránit, no.
ty vole, to je pruser. Thank you.
úplně vychytaný přistání, vole. Jak bych si představoval. Trochu víc týhle výdat, no. Šlo by to, vole. Ty vole, ten mára je dobrý. No, tak se koukla tak doprava, že už jsem myslel, že tam poletí, ty jo. Ty vole. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Ty vole, ty vole, ty vole. Myslím, že Bára nepůjde dlouho na Rašovku znova, vole. Ty vole. Ty vole. Ale duň to, nese to. No, no. Ty vole, tam už je to dobrý, jo? Ty vole, jako to byla pravá, levá asi do sláma. To bylo dobrý tady. Tak jako s tím celé jak hejbala.
skalou, to není možný. Tak čtyřka dolů mě teda usadila. Já jsem měl problémy. To bylo. Vytvořil problémy k startu. Jo. Jako nic se nestalo, ale... Já jsem tady tu šňůrku. A je. Protáhnul tady do kokonu a ven. Ty vole. Takže by to tak jako jedna strana zatáčela. Ty vole.